Pojď hned. Hezký. Bacha na to. Jo. Je páru, nevzdávej to. Já to nezdávám ještě. To bych si nečpal, že na té stranu. Bezlitý, přežraný. Ticho nemluví, hej. Myslím, že dáme konat. A zvolili jsme blbý krok. Co s tím to tam dál, vole? Dobře! Bacha jde za tebe. Za tebe jsem ti řekl. Velký pásek. Sevezou. Dobře! Klidu! Poserou to! Dobrý! Dobře ty! Bylo to zadarmo. A musím přes toho malýho hrát. Bacha, pan do hlava. Máš, Martine? Dobře! Dobře to dělá.